Filip Turek to řekl dobře. To jste mi úplně dojal teď. No. Paní Holubová, ta herečka je funkcionářkou? Nevím, možná nějakou členkou strany Demokratická strana zelených se to jmenuje. Takže když někoho podporují umělci, je jasný, že to nedopadne. No zatím, jako, já nevím, jestli to je jasný, ale kdybych měl postupovat vědecky, empiricky, tak zatím v úplně všech případech to tak bylo. A týká se to i profesionálních podporovatelů, jako je třeba pan Dejdar. Víte, koho šel podporovat Dejdar už? Zemana, Topolánka, jako asi 30 už osobností. To přece člověk, který to má nějak daný a řekne, já to umím. Jenže Dejdar, já bych trošku odlišil Martina Dejdara od těch ostatních. Holubová, ta si prostě dá tričko, kde je napsaný Václav Havel, placku s Ukrajinou, druhou placku s milionem chvilek, baret, noviny a jde aktivisticky fakt jak svazačka, prostě do těch ulic prostě hystericky vykřikovat, musíš to zvolit nebo zahyneme, jo, a všechno klimatická krize a tak dále. Ten Dejdar prostě on si před volbama vybral, že Fialenko je jeho kůň, protože má nějakou vazbu na ODS, dlouholetou asi byl celoživotní volič ODSky. A proto Dejdar objel různé estrády a různé takové besedy po kulturákách a tak dále, kde on byl ten umělec, nahazoval a Petr Fialenko byl ten host a oni spolu měli show Dejdar Fiala. To je možná něco jiného, než natočit podpůrný video, anebo hysterčit na demonstraci. On si to jako odpracoval tak, jako třeba, nevím, Ondřej Hyma jezdil se Zuzanou Majerníkovou, jo, sice to taky bylo hovno, ale prostě jezdil s ní, žlutý pes a tak dále, jo, nepomohlo to. Čili to je něco trošku jiného, jo, to je něco trošku jiného. A teďka, když mu Fialenko řekl celému národu na tiskové konferenci, že kandidátem ODS je ten Pavel, jo, a ta Nerudová a ten Fischer, no tak on prostě si řekl, fajn, tak můj premiér mě tady řekl, já jsem ho podporoval před volbama, objel jsem s ním 50 vesnic, měst a obcí a proto natočím hokejový video s generálem Pavlem, no, a s Jirkou Hrdinou.